Klekneme na čtyři, srovnáme si dlaně pod ramena, kolena pod kyčle. S nádechem nahrbíme celou páteř, hlavu předkloníme, podsedíme pánev. Výdechem prohneme. Opakujeme pětkrát. Narovnáme záda, posouváme nohy doprava, podíváme se za nimi, doleva, podíváme se za nimi. Pětkrát pravá, pětkrát levá. Zůstaneme na čtyřech, pravé chodidlo nakročíme vedle pravé dlaně, narovnáme záda, pravou ruku podsuneme pod trupem a vytáčíme směrem ke stropu. Jedeme pětkrát, dáváme si pozor na straně opěrné dlaně na rameno, aby se nepřetáčilo před hrudník dopředu. Snažíme se držet lopatku na hrudníku a udržet zpřímeně páteř. Opřeme dlaně, narovnáme se do rytíře, pravou nohu posuneme na úroveň šířky boků, levou špičku opřu do země, zpevním trup, koleno držím se špičkou rovně dopředu, nepředchází špičku dopředu, ani dojde dovnitř, ani ven. Dám si ruce před sebe, pětkrát zvedám zadní koleno přes přední nohu, opírám se do třech bodů, palcový bříško, malíkový bříško, střed paty. Opřu dlaně do země, vrátím nohu. Druhá, levý chodidlo vedle dlaně, narovnám záda, levou rukou jdu pod trupem, vytáčím ke stropu pětkrát. Snažím se udržet rovně záda. Opřu ruku, narovnám se do rytíře, zúžím bázi, opřu zadní špičku do země, zpevním pas, ruce před sebou udržím a přes přední nohu se zvedám do prostoru pětkrát. Přejdu do pozice na čtyřech, zase narovnám záda, vytáhnu hlavu, ramena stáhnu od uší, opřu špičky do země, zpevním pás a zvednu kolena 10 cm nad zem, držím pozici malého medvěda, odlehčím pravou ruku a dotknu se protilehlého ramene, střídám počineme. Z pozice malého medvěda půjdeme do velkého medvěda. Snažím se neskrátit krk. Ramena tlačím od uší. Držím zpřímeně páteř. Zpevněný pas do šířky. Vracím se a opakuju pětkrát.
odpočinu a přejdeme do pozice střechy, kdy se opět snažím držet zpřímeně páteř, ramena od uší a střídavě propínám kolena a posouvám patu směrem k zemi. Na čtyři zpátky, zvednu kolena do pozice medvěda, podtočím nohu pod sebou, zastavím zadkem těsně nad zemí, vrátím zpátky do střední pozice a přetáčím na opačnou stranu. Vystřídám třikrát, snažím se neuklánět hrudník, držet ramena doširoka odtažená od uší, lopatku na hrudníku. Snažím se opírat celou plochou dlaně do země, natáhnu prsty. Tak, z pozice šikmýho sedu přejdu do nižší, opřu si loket, srovnám paty, zadek, loket do jedné linie. Zkusím si provést špatnou pozici hrudníku. Narovnám, hlava je v prodloužení hrudní páteře, zpevním pas do široka, zvednu zadek ze země, zvednu vrchní nohu, ruku si dám dopředu a natáčím ramena a boky lehce vpřed a vracím zpátky. Kdo nezvládne udělat správně, drží jenom pozici stabilní se zvednutým zadkem nahoru s přímenou páteří. Tak, odpočinu, přejdu na druhou stranu. Zase rovnám paty, zadek, loket do jedné linie. Zkusím špatnou verzi. Narovnám, zpevním pas, zvednu hýždě, nohu, ruku dám dopředu. A nakláním celý trup vpřed, ramena i boky najednou. Opírám se až do zápěstí. Hlava je pořád zpřímená s hrudníkem. Tak, přejdu do pozice na předloktích a kolenou. Nahrbím a prohnu jenom hrudní oblast páteře. Nádech nahrbím, výdech prohnu, několikrát vystřídám. Kolena můžu zúžit blíž pod kyčle. Udržím zpřímený hrudník, kolena posunu blíž k sobě a jedeme rotaci předloktí doprava, hlava se otáčí za rukou, opřu a vyměním. Tak, ve výchozí pozice se snažím zpevnit aktivně pas do šířky a zanožím pravou nohu, propnu koleno, vrátím zpátky a vystřídám několikrát. Důležitý je udržet zpřímeně páteř a boky vodorovně se zemí. Tak,
Tak z polohy nízkého kleku zvedám na 4. Obloučkem dojdu do trojnožky, srovnám záda. Přidám druhou nohu. A jsme v hlubokém dřepu. Narovnám do stoje. Zúžím si lehce postoj. Aktivně držím zpřímení páteře. Pas aktivní do šířky. A jedeme 5 dřepů, tak aby kolena nešly před špičku, nešly dovnitř ani ven. Střed kolene by měl držet linii s druhým, třetím prstem na noze. Tak, opora je pořád ve 3 místech, pod palcovým bříškem, pod malíkovým bříškem a ve středu paty. Tak, postavím se na jednu nohu. Snažím se držet boky vodorovně se zemí, ramena vodorovně se zemí, aktivní trup do šířky a pojedeme váhu s tím, že propínám ruce dopředu, ale ramena stahu od uší do šířky a vracím zpátky. Zopakujem několikrát. Páteř držím vzpřímeně, ohyb je v kyčlích. Ramena rozšířená. Můžeme vyměnit nožky. Zase srovnám oporu. Zpevním pas. Boky držím vodorovně se zemí, stejně tak ramena. A jedu do propnutí rukou. Ramene od uší stahuju. Zopakujem několikrát. Vyměním nohy. Výchozí pozice je stejná, akorát lehce pokrčím koleno a jedu nožku dopředu, dozadu, doprava a za nohou doleva. Ještě zopakujeme jednou celý ciferník, doprava, doleva, dopředu, dozadu a můžeme vyměnit. Tak, přicházíme do fáze dynamického stretchingu. Protahujeme přední stranu stehna, snažíme se držet rovnováhu stabilně a zase opřené chodidlo o 3 body. Cítíme jenom lehké protažení, nesmí nějak sval bolet. Opakování je 3 až 6krát podle možnosti prostředí. Dojdeme zbytek chodby nebo tělocvičny, vrátíme zpátky lehkým výklusem. Protažení hýždě. Zase cítím lehký protažení v hýžďovém svalu. Snažím se držet rovnováhu, stabilně opřené chodidlo, zpřímeně páteř. Protažení vnitřní strany stehen, přenášíme váhu z jedné nohy na druhou, hlídáme si směr kolene shodný se špičkou,
cítíme lehký mírný tah na vnitřní straně stehna. Protažení zadní strany stehna, vystojí na jedné noze. Snažím se udržet ramena doširoka stažená od uší, zpřímení hrudník a boky vodorovně se zemí. Znovu protažení zadní strany stehna v jiné variantě. Špičku vtáčíme směrem dovnitř protilehlé dlani. Snažím se udržet lehký tah. Protažení přední strany kyčle ve výpadu s úklonem proti. Rovnou přecházím do výpadu na druhou stranu a zase úklonu trupu proti. Přecházíme do komplexního protažení. Dojdeme do vzporu. Lehký záklon. Rukama se blížím k dlaním. Přecházím do střechy. Rukama jdu od chodidel zpátky do vzporu a protažení. Před vzpor a špičky znovu posouvám k dlaním. Opakujeme několikrát. Pokračujeme v dynamické fázi rozcvičení a do toho dáme trošičku víc síly. Začneme lezením po čtyřech vpřed. Zhruba 5 až 10 kroků. Stát a lehce z toho vyběhnout. Opakování dvakrát 2 až 3 série. Lezení vzad. Pokračujeme lezení vzad. Stačí krátký krok, pevný střed těla. Zase vstát a vyběhnout pozadu. Lezení bokem. Udržet kontralaterální pohyb, to znamená pohyb křížem, pravá, levá ruka. A vybíháme z toho bokem, laterální pohyb. Nezapomenout na druhou stranu, na druhý bok. A vyběhnout druhým bokem.
To bylo po čtyřech, následuje pohyb po dvou, už po nohách, úkroky do stran z nízkého podřepu. Zadek je pořád v jedné rovině. Jedna noha se natáhne, druhá je skrčená, přenesení váhy z nohy na nohu a vyběhnutí opět bokem. Druhá strana, snažíme se mít pořád hlavu nahoře, můžeme do toho zapojit i ruce, jako v bruslení, je to náročnější na koordinaci a vyběhnutí bokem. Následují výpady vpřed, dlouhé kroky vpřed, kdy loket se dotkne protilehlého kolene. Dlouhý krok, tak aby jsme ještě aktivovali střed těla křížem. Pár kroků a vyběhnutí. To samé výpady vzad. Udržet hlavu nahoře, nedělat moc dlouhý krok, aby jsme dokázali tou přední nohou zatlačit do podlahy a odrazit se dozadu. Tak a obraty s tím, že jedna noha jde do zanožení za druhou, následuje nadlehčení a otočka. Končit zase v hloubce dřepu, tak aby se nohy připravily na bruslení. Ne, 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 počíme se, budeme trošku srdca, jo?